No, k filmu jsem se dostala v podstatě oklikou. Já jsem o filmu nikdy nepřemýšlela, v podstatě jsem se ani o film nezajímala. Moje představa byla, že budu muzikant. Když mě nevyšla ta moje představa klavírního virtuóza, který mě teda velice rychle vyléčil pan profesor Rau, tak jsem se objevila v televizi, tenkrát v hudebním vysílání. A dělala jsem tam takovou jako ficku, že jo, podrž postůj takového posledního asistenta. A že je možný o něco usilovat, o nějaké vyjádření, a toto jsem pochopila, až když jsem asistovala režisérovi Kašlíkovi, že to je vlastně prostředek k sebevyjádření, o což jsem usilovala tedy jaksi v tom klavíru, že jo. Takže jsem se začala jaksi zajímat trošku o tuto profesi a šla jsem na filmovou fakultu. To byl ten ročník Věra Chytilová, Evald Šorm, Jirka Menzl, v mém ročníku Jakubisko. To byla atmosféra takových svobodomyslných diskusí. Oni každý byl nějak jiný, ale spojovalo nás to, že přesně jsme nevěděli, asi aspoň já, co chceme, ale rozhodně jsme věděli, že nechceme dělat ty firmy, které jsme viděli a které vycházely v té době z Barrandova. Jo? A že chceme jaksi autorsky jít v tom filmu za sebe a předat svůj pocit. Bez ohledu na to, jestli se to takzvaně nosí, nebo jestli je to obvyklý.